Jaké postavení má Slovensko? Protože teď jsme po volbách a po prezidentských volbách. Cítíte tam nějakou změnu třeba uvnitř Evropské unie ve vztahu ke Slovensku? Ta změna je zatím jaksi počínající, ale už je hmatatelná. Můžu uvést několik příkladů. Například už mnou zmíněný Emmanuel Macron, francouzská vláda uspořádala před pár týdny debatu ministrů zahraničních věcí, vlastně jak dál s Ukrajinou, taková, takové uší, uší format. No a na to debatu nepozvali slovenského ministra zahraničí. Jak to chápat? Cháp... Takže zkrátka dobře to, jak se vláda Roberta Fica chová, jak postupuje, tak samozřejmě nevede k tomu, že by jí někdo v Evropské unii ostrakizoval nebo jako tlačil ke dveřím s nápisem exit, ale je tam patrná ztráta důvěry nebo minimálně části té důvěry Vlastně vůči Robertu Ficovi a vůči tomu, co všechno jemu možné svěřit, aby se ty informace strategické pro celou nedostali Evropu nedostaly třeba do takové velké země na východ od nás, takže to už se děje.